going to have to do this next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember? Yeah. Yeah. We'll get it done, no bother. You all right? Yeah, of course I am. Listen. Take this. This goes bang and everything. Right. I'll get down there, finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal. Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go. You do all the work, while I take a nap, Billy. Sounds about right. Let's get rid of all these lovely supplies, shall we? That bunker might have what Mason needs. That's the radar stations. Dámy a pánové, vítejte zpět u druhého dílu Let's Play na hru Battlefield 5 a já jsem hrozně rád, že se tady ty zbraně nechávají z minulých misí. Podívejte se na to, máme tu, naší perfektní stealth ostřelovačku, což je hodně důležitý, protože tadyhle samozřejmě tam nemůžeme vběhnout tak idioti. Máme tady tři úkoly, máme zneškodnit všechny alarmy, vypnout a zneškodnit všechny použitý letadla, které budou ve vzduchu a pak samozřejmě zničit všechny cíle našima dokonalýma bombama. Fajn. Tohle z toho bychom měli. Tamhle vzadu máme airbase. To je jasný. Jsme tu o to, aby jsme oslavili Luftwaffe a aby tady žádný letadlo nevzlítlo. To znamená zničit ty letadla nebo po případě munici nebo palivo. Tamhle vzadu na tom kopci potom máme velitelský bunkr, který zatím tady odsaď vypadá, že bude schovaný někde v podzemí. Ale nejblíž co je, tak je tadyhle ta vesnice a já bych řekl, že tu jako první půjdeme infiltrovat. Půjdeme na tu vesnici. Já to už dál nebudu zdržovat, poberu tady nějaký náboje, jestli to vůbec bude možný, ty vole, tady něco vzít. Co to máme, ukaž. Jo, dvojhlavňovka. Blbý na tom je, že je k ničemu. Ty si myslíš, že ti to nějak pomůže, ty vole, asi těžko. Já nevím, já bych radši ty vole vzal tady to. Jako v dřívějších Battlefieldech, a tamhle máme nějaký nác. To jsem nechtěl říct. Fricky, samozřejmě, fricky. Němčoury, asi takhle. Budu tomu říkat Němčouři, jinak by mi taky mohli zablokovat kanál, fajn. Tadyhle je jeden, tadyhle je druhý, doufám, že tam už nikdo další nebude. Já to asi tadyhle vemu pěkně potichu to vemu. Doufám, že si tady v tom díle, jako v tom předchozím, nebudu plect házení té nábojnice a... Fajn, jeden dole a lehání se na zem, protože to se mi stalo minule malem osudným. Tak, pojď ještě ty. Máš na zádech ty vole pěkný Panzerfaust, vole, škoda, že se ho nemůžu vzít, ale nevadí, no. Jo, tady hnus máme nějaký kulomet. Ukáž. OK, já si pořeší, no, tady hnus to bude lepší na obranu. A Panzerfaust, o tom jsem se zrovna bavil, ale nevadí. Pojď se. A tady hnus máme nějakou sběratelskou plochu, opuštěná chata. Těch ploch tu nejspíš bude asi víc, tam budou náboje, zbraně a možná by tam mohly být nějaký ty dopisy, které máme sbírat. My se teda vydáme každopádně tamhle 300 metrů tímto směrem a já určitě nepůjdu po cestách, mimochodem ta prérie, ty vole, tady vypadá dost růstě. Vememe to pěkně po tady těch kopečkách, protože tady nás spíš neuvidějí, než samozřejmě, kdybychom šli po silnici. Dá, tadyhle máme někoho. Ukáž, tady nějaké vozidlo. Kurva, samozřejmě, vole, že tu lítají. Připadá jak Illusion nebo Štuk, jestli to... Kámo, tamhle zjezdí auto nějaký, počkej, moment. Nebo je tam nějaký úkol sejmout? A sakra, ty nejedou zrovna moc daleko ode mě. Jo. Vojáků tam zrovna není málo, teď musím říct. Každopádně nevím, jak by mě tady teda mohli vidět v tom křoví, nebo nevadí, v té buši. Nebudem to řešit. Fajn, takže jsou tu hlídky, které jezdí okolo, to je rozhodně změna. Jinak, jak sami vidíte, tady z té vesnici máme teda zničit radar. Momentálně tu jsou dva radary. A ten jeden mám odsaď docela dost dobrý výhled, na ten druhý už. Jo, on je tamhle dole, aha. Já začnu asi tím nahoře, to bude to nejrozumnější. Tak, fakt tady nikdo není, že ne?
Nevypadá to. Rychle dolů do zákopu. Do té vyschlé řeky tady. Tady nás totiž nikdo neuvidí. A tamhle už vidím jednoho parchanta. Jo, dva parchanty. Tamhle si ještě jeden. Ten tam má u sebe zabudovaný kulometní hnízdo. A toho rozhodně nechci nasrat. Ej, jako to sucho. Je celý ty přes tu obrazovku, jak to je udělaný. Nekecám. Úplně mám tendenci přivídat oči, aby mi ten písek nevletěl do držky. Tamhle se ještě dokonce třetí. Ty letadla mě tady docela dozhodně znervozňují, protože nevím, jestli mě tady ty vejšky vidí. Rozhodně bych nerad opakoval to, co bylo v té první misi. Mimochodem, kdo jste to nestihli, tady vpravo nahoře máte odkaz. Můžete se podívat. Nahoře nevypadá, že by někdo byl v tady tu chvíli. Já to asi půjdu vyřešit. Oh, ty vole, ty bys mě mohl vidět, kámo. Jelikož Battlefieldu to není problém, vole, na 200 metrů vidět nepřítele. Ještě k tomu maskovaný vykřoví. No, ale prostě tady je jeden, tamhle je druhej. Tady ten je ale blíž. Fajn, pojďme na tohle. Jo, ale to by se směl mluvit, kámo. Zrovna teďkon jsem chtěl vystřelit a hnedka začne kecat. Tak, vypadá to, že už můžem. Fajn, jeden dole. Ten si toho všim, ale naštěstí sakra jsem měl teďkon rychlou mušku. Což se v minulém díle říct nedalo zrovna. Tak, tady ty úvodní dva máme hotový. Tamhle je jeden, který má u sebe těžký gulmet. Jo, není dobrá kombinace. Voják s těžkým gulometem může působit pěkně nepříjemně. A já bych si teď hlavně měl dávat bacha, protože tady hlancích může všude být ještě hodně dost. Sakra, tady je to hodně otevřený, jsem docela na mužce. Tak co máme tu někoho, ty vole? Nevypadá to, nevypadá to. Já se přemýšlím ještě sem. A už mě někdo vidí. Kurva, vůbec jsem si vás nevšiml, pánové. Tam neprolezeš, jako mi chceš říct, kámo. Ty tam nepro... No, máš štěstí. Já bych potřeboval jako docela dost, aby vypadli s tím autem, protože to se mi vůbec nelíbí. Kde teď jsou? Nevím, to auto už neslyším, asi odjeli. Ale spolíhat se na to rozhodně nemůžu. Ty pičo, už zase? Já vidím takový menší problém, vole. Nevím, jestli jsem kretén já, ale o tom docela dost pochybuju. Fajn, tady len dole vypadá, že je čisto a já to asi oběhnu tamhle zleva. Tam to bude bezpečnější. Proč ten frajer tady stejně nevyběhne ten kopec nahoru přímo? Ne, kámo, on tam nevyleze, ty vole. To je hra do píči, ty vole. Tak, to by bylo, jsme tu. Kolik vás je tady, ty vole? Tamhle jsou dva. To by šlo možná udělat na blízko, to by šlo možná udělat na blízko. Hovno, tamhle se ještě jeden. Nice, ty vole, teďkon se mi úplně zatajil dech, abych se neprozradil. Tomu říkám one shot, one kill. Neskutečně pevnou ruku jsem teďkon měl. Snad to bude všechno tady. Každopádně máme použít samozřejmě výbušninu na tadyhle z toho zničení. Ty věci, máme plný náboje? Já se dobiju teda, v tom případě, jestli máme plno. Super. Já jsem si začátku stěžoval minule, že tu máme hodně málo nábojů, hlavně do té odstřelovací pušky, ale zase na druhou stranu ty náboje si tu válí všude, takže to zase takový problém není. Tak, jinak tadyhle máme sticky dynamit a tadyhle lítají už celkem blízko ty štugy. A nic. Tak, já bych chtěl tady to hodit do luftu.
A zase na druhou stranu, když to hodím do luftu, tak sem dle mýho názoru samozřejmě vyběhne hromada vojáků, no ale co, nebudem to řešit. Jdem to vyhodit do luftu a já se jdu hnedka schovat, jak to tam hodí. There. One safe cracker special. Courtesy of Billy Bridger. Oh, tady jen jsou dva vojáci, ty vole. Tady byly 100% dva. Jo, jo, ještě jsem je tam viděl, ještě. Tadyhle je ten Heisler. Mě vidí, ty vole, ten Markant. Přes dveře. Hou, co to bylo? Odkud to šlo? No, nevíte, co? No ale jak se dá předpokládat, ten výbuch slyšeli podle mě úplně všichni v okruhu 200, možná 300 metrů, takže se sem se běhnou a půjdou zjistit, co se tady děje. To auto odjíždí a tamhle sem běží jeden. Ty vole, dneska se mi fakt daří jako. Jsem ve formě, dámy a pánové. No a tamhle ho jde zvednout medic, no tak to si užiju. Sráč, ale já s toho mám hroznou radost, když se to povede. Zvlášť na těch 150 metrů. Tady to už asi moc nevykoukáme, já půjdu tadyhle otevřu ty dveře, podívám se, jestli tu někdo není pode mnou, jakože není. Neobjevil se tady ještě někdo? Jako, nevypadá to no, ale... Já bych potřeboval zjistit, kde jsou ty parchanti. Sráč, že tady tak dlouho čekám, ale nechci to uspíšit. Jelikož tady se udělá chyba jenom jednou. A víc tady pořád někde běhají okolo, já je slyším, jak mluví. No, ale zase na druhou stranu, oni se 100% přihlásejí, to je jasný. Valíme dál. A jelen z dolů hlavně opatrně, ať si nezláme ten blbeček nohy. No, prostě vypadá to čistý, tady na levo máme munici. A ještě protiletecký kanon, ten se určitě bude hodit až dolů, budeme sundávat ty štuky. No a pokračujeme dál. Jak je vidět, tak si nás asi zřejmě nevšimli, takže to využijem. Já se to tady pokusím vzít nějak normálně, ne, aby si tady Billy rozbil hubu. No a tamhle za tím vyschlým korytem máme tu druhou radiostanici. Moment, moment. Nic, asi o nás neví. Tyhle, tadyhle z dole budeme docela dost na postřel, ty vole, čeho už se docela dost hodně začínám bát. No nic, ty vole, já přemýšlím, ty vole, kudy to vemem, jestli podél toho pobřeží, nebo půjdeme napřímo tadyhle, a nebo... Mně už tu lítají, ty vole, docela dost ostře, takže podle mě... Tak nějak ty šmejdi tušejí, kde jsem, takže to budeme asi muset vzít tadyhle za krejce, ty vole. Tak, tamhle někdo chce spustit alarm, nebo ho spouští. Teď momentálně. V tomhle tady ty pozice nedokážu zabránit, takže na to kašlu. A už mě někdo viděl tamhle. Ty vole, vůbec tady na mě neskouší mířit tím Panzerfaustem, frajere. Tohle to bylo o kousek. Bylo hodně o kousek. Už letěj. Musíme jít dál, musíme jít dál. Moc to nezdá, ale ona ta druhá... Druhá pozice té radiostanice je docela dost hodně daleko. I když tak zprvu třeba nevypadá, asi dobiju. Tak tady bych na vás mohl vidět, veď tyhle. Tamhle, no samozřejmě, že bych mohl. Tamhle jsou dva, ale tím se zase na druhou stranu prozradím na svojí tady té pozici, což my nepotřebujeme, takže já se budu pokračovat nahoru. Jestli se vám teďkom právě zdá, že houká alarm, ano, houká alarm, nezdá se vám to. Tak odsaď jste vyběhli podle mě do prdele, že jo? Tady nikdo nebude. Možná. Ne, tamhle jsou, kámo, dva tamhle jsou. No nic, zkusíme je odlákat.
No tak děláš si prdel, tak tebe jsem si vůbec kámo nevšim. No a myslím si, že teď ten tlumič už nebude potřeba. Aspoň konečně vyzkoušíme ten kulomet, co jsem tam nahoře ukrad. Naštěstí jako ty vojáci vůbec neví, kde jsem. Ok, tamhle vidím hlavu. Jdem nahoru. Tady odsaď uvidíme rozhodně líp, jo. Smoke, ten se mi rozhodně hodí, kámo, ale to by si musel trošku přemýšlet a vědět, kam ho hodit, ty vole. A sakra! Bez peněz do hospody les nestřílej, když nemáš nabito, to je v podstatě to samý přísloví, doufám, že jsem hodil granát, ten hajzl. Ne, dobrý, zatím jsem hodil jenom tu, já tady plantuju tu bombu. Umístíme to, no a samozřejmě vypadnem. Dokud tady máme smoke a pomůže nám to, tak vypadnem. Opatrně. Lehnout. Wow! Parádička. Bylík je z toho úplně nadšenej. Fajn. To by bylo. Tadyhle to máme pořešený, že jo, je to tak. Ano, to máme pořešený. V tom případě bychom teďkon momentálně měli se asi vydat nejblíž, tamhle máme tu základnu, nebo respektive ten bunkr základny. A pak teprve řešit... Kámo, kolik tady prolítáte toho benzínu, ty vole? No, ty letadla určitě budeme muset vyřešit předtím, než půjdeme na to letiště. Ale udělám to až po tom bunkru. No a my se vydáme tamhle. 300 metrů by nahoře měl být každopádně ten komandérský bunkr, kde se vydávají rozkazy. Tak to zkusíme vyřešit nějakým způsobem. Já se tady projdu po té vyprahlý pustině, ty vole. Doufám, že mi tady kousne do prdele nějaká piraňa nebo krokodýl. Sakra. Ještě že nevidíte z takový vejšky. Tak, označeno máme. Valíme. Jinak jako musím říct, že to tady vypadá opravdu... Hodně dobře ta hra. Dnešní hry, ty vole, už prostě mají takovou grafiku, že je to prostě libovka, ty vole. Akorát mě trošku sere, že ten frajer prostě nevyjde jakýkoliv kopec. Já vím, chápu, že je to reálný, nebo nějaký takovýhle keci samozřejmě. Beru to, ale... Kurva, chci přežít. Tak vylezu všechno tamhle. Jsem viděl každopádně vojáka, ty vole, ale... Asi se mi to zdálo jenom, já už je totiž vidím úplně všude. Já mám totiž celkem problém s tím dalekohledem, on jak je hodně citlivý a celkově ty značky, co jsou potom na těma vojákama tady v Battlefieldu, jsou třeba takový hodně nevohrabaný. Mně to moc nesedí. Když si třeba vzpomenu na začátek roku na Far Cry 5, tak tam mi to sedělo úplně libově. Ty značky fakt byly hodně dobře vidět, věděl jsem, kde jsou nepřátelé a samozřejmě se mi líp střílelo. Ano, jak říkáš, kámo. Jo, tamhle jsou už vojáci. Já se teda tady zkusím vrátit zpátky, kdy nás neviděli. Říkám, zkusím vrátit do píči, ne, že poběžím vole jak hovado. Nevadí, vylez nahoru. Takže tamhle máme dva vojáky, tamhle jeden, tamhle druhý. OK. To by bylo. Tady budou 100% taky, že? Jo, tady jeden. Tady máme radiověž, nebo co to je? Dobrý, tady to vypadá čistě. Tady to vypadá čistě, aby mohl nožem. Trošku říznem. Co ty frajere? A tamhle máme ten velitelský bunkr. Jasný, už to vidím. Tamhle to vypadá na nějaký vysoký důstojníčky, koukám. No a tamhle frajer sedí a kouří na 200 litrech poctivý motorový nafty. Ty jsi asi ještě neviděl druhý díl Deadpoola, že? No, vyhodíme to do luftu každopádně, co se s tím tady budem srát, že jo? Já tady poberu nějakou munici, jestli to bude. No a pokusím se nějak vyřešit asi tam ty dva napravu, protože ty by nám tu dělali zbyteční problémy.
Tady mám na ně celkem krásný výhled. Záleží na tom samozřejmě, jak já budu rychlej, ty vole. Protože já tak daleko nehodím podle mě tu vábničku. Zkusím. Uvidíme, kam budou. Uvidíme, kam budou, každopádně. Ty pičo, vole, křoví. Vůbec nic není vidět. Sakra, já potřebuji vidět aspoň kousek, ty vole, kousíček. A tady, okýnko. Nice, vůbec nevěděli. Jako musím říct, že házení té patrony, patrona je moje druhá kamarádka teďkon. Je to dost účinný, doporučuji to rozhodně dělat. Nehledě na to, že Billy to tady hodil minimálně teďko na 50 metrů. Tak jo, tady lec máme ještě jednu navíc. Tamhle máme dalšího, to bychom mohli vyřešit, ten je docela daleko, a i když tady ten frajer by tam na něj mohl koukat zrovna. Uvidíme, uvidíme. Kdo by to máme? Oh, tadyhle si kulomet, ty vole. Že bychom to vyřešili po tvrďácku. To bychom taky mohli, ne? Těch vojáků to není zrovna málo, aby jsme to vyřešili po tajnu. Tak, zkusím se tak k tomu kulometu přiblížit, tak aby mě nikdo neviděl. Uvidíme, jak se to povede. Dobré. To by šlo, zalehni. Kámo, jak mě můžeš vidět v té trávě, ty vole? Ej, normálně kámo, úplně všichni mě teď vidějí v té trávě tady na tom místě, je to normální. Já bych teda řekl, že ne. Já vím, co si říkáte, že to bylo unáhlený, ale účel světí prostředky, já si vemu stejně ten kulomet. Trošku řešit to vyvážně to beru, pánové. Ty čuráku. Pojď, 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 pojď mi do toho výhledu. Pojď ještě kousek, jdu výborně. Výborně, chválím tě. No, malinko jsme z toho tady nadělali jatka, že? Co to bylo? Ty šmejde. Kde seš? Tak pojď vylez. Nice. Pičo. Lehnul? Sakra, ale dneska mi formička přeje. Fajn, jdem dolů. Jinak takhle to taky samozřejmě můžete vyřešit, je to takový více zábavný. Akční by se dalo říct. Trošku mě mrzí, nevím, jestli jde rozbít auto, pěkně jsme to prošili, ty krávo, vypadá to docela dost luxusně z té 50 nebo 20, co jsme tam dělali. Bridget to HMS Sussex, can you hear me? Hello? We'll need an evacuation, so, you know, just don't leave us behind. Nice, fine, lékárničku máme, já se tady hned ještě podívám na ty náboje, jestli tu něco je, ne, to je to samý, to neberu. Jak jsem říkal, lékárničku pro Masona máme. Jediný, co si myslím, že udělal špatně Billy, je to, že mluvil do té vysílačky. Páč, pokud ta vysílačka funguje tak, jak si myslím, tak to rozhodně spojenci nemohli slyšet. No ale nic se nestalo, nikde tady nikdo není, tak uvidíme. Jinak v tuto chvíli nám zbývá poslední cíl a to je vyhodit dolů v tuto leteckou základnu. Já jsem ale předtím říkal, že nejdřív sundám ty letadla, co tu lítají. Máme to mimochodem tady i ve vedlejším úkolu. A tamhle nahoře mám za to, že byl nějaký ten protiletadlový kanon. Takže jako jo, krásně nám to do sebe zapadá. Jdu na to. Tak jo, pánové.
Můžete se připravit na pořádnou řežbu, já si počkám, až tady okolo proletíte zase. Tak, pojď. Kam pěkný manévry tam děláš, ale jako... Tady jsem střílel po tobě já. Když mi naproti? Jak to tak vypadá, taky mi to úplně jedno, že po nich někdo střílí. No nic, no budu muset trefit na tady tu vzdálenost, je taky nutný si značně předměřovat. A tady je jeden nade mnou, super. Píči, vole, zas tak jednoduchý tohle to není, ty vole. Mně pořád nedochází ale jedna věc, proč jako na mě kašlou. Přece když by po mně někdo střílel, tak se ho snažím co nejrychleji zabít, jo, aby mě nesejmul. Nice, jeden dole. No, jak se rozlítla tady ta hlína všude. Parádní efekty. No nic, dámy a pánové, tady to vypadá, že na nás asi zřejmě pěkně serou. Nevím, jestli nevidějí, odkud lítají ty střely, nebo jsou úplně tupí, že nedokážu poznat, že po nich střílí Flak 37. Každopádně sejmout je bude asi trošku na delší čas a ten my nemáme, jelikož do dnešního dílu už se nám víc nevejde. Příště nás čeká velký ohňostroj na té základně, takže se samozřejmě nezapomeňte dívat i na následující díl. Jinak jsem určitě rád, pokud jste se bavili. Stejně tak, pokud se video líbilo, můžete dávat lajky, můžete psát komentáře, budu se vám snažit na každý komentář odepsat. A pokud je to ještě někdo, kdo nemá odběr, stačí kliknout vpravo nahoře, plus samozřejmě si dejte upozornění, abyste právě nepřišli o další díly z VAR Stories. Ještě jednou díky a budu se těšit u dalšího dílu tady na Game Moodu. Zatím zdar!